spoustu lidí ani vlastně neví, že uzlinka se jako ve skutečnosti jmenuje Lidunka. A ještě předtím jsme nějak si dělali srandu s Honzou Hřebejkem a něco, že bod hoží a něco a bla, bla, bla. No a já jsem to na tu první ostrou samozřejmě řekla jako špatně, že řekla jsem bod hoží. Všechno to tam musí nějak jako padnout a to se stane opravdu jednou za a to se prostě stalo tady. A díky tomu se to stalo takhle prostě populární a tak, že si to opravdu ty lidi, ty Vánoce bez těch pelíšků nedovedou představit. Ahoj, vítejte u dalšího dílu pořadu Prostě fenomén. Dneska jsem si pozvala Sylvii Mariško a tu znáte z kultovního filmu Pelíšky. Hrála totiž postavu uzlinky. To máme zase rajskou. Co vidíš? Kuře. Tak vidíš. Ahoj Sylvie, vítej tady. Ahoj, děkuji za pozvání. Ale já takhle mám vlastně hroznou chuť tě oslovovat uzlinko. Můžeš, nevadí. Oslovuje tě někdo takhle cizí, třeba na ulici? Hele jo, v obchodech občas a tak. Někdy se na to někdo vzpomene. Krásně to i komolej. Jakože nějaká paní v obchodě mi řekla, vy jste hrála tu Koblinku, že si to hezky spojila s tím příjmením jo. Jako někdo mi řek Šmudlinka a tak, takže spoustu. A ono to vlastně tehdy vzniklo, ta přezdívka uzlinka, že snad někdo ze štábu měl takovou přezdívku, ne? Ne, to nebylo ze štábu. Tam jakoby tý postavě, protože to je vlastně na námět jakoby reální tý rodiny, tak tam se vyloženě tady tý holčičce, jakoby to je reálná postava, tak tý se jako opravdu uzlinka říkalo. Mm-hmm. Spoustu lidí ani vlastně neví, že uzlinka se jako ve skutečnosti jmenuje Lidunka, Liduška a jednou je to tam řečený, myslím, že já nevím, když je scéna se Skleničkou, takže řekne pan Donutil, že řekne jako Lidu, pojď, nebo něco takového, ale většina lidí to přeslechne a vůbec to neví. To ale, ani nevím. No, takže ale... u důvod víc se podívat na pelíšky jo. Asi po tisícátý, třístý, pátý. Lidu. Jakou silou? Vší silou, děvče. Já bych tě asi poznala podle očí, ale pak bych přemýšlela vlastně, odkud tě znám. Tak to se mi taky stává. Spoustu lidí jako přemýšlí odkud a zkoušej. Takže ze základky z Chomutova třeba, nebo z nějakých barů, což je občas možný, ale když je to mimo pražský, tak v podstatě ne. Nebo tak různě, nebo z nějakých tanečních, něco vymýšlejí, jako, tak když jsou jako dlouho takový jako neodbytný, tak pak řeknu, že teda asi to bude jako z televize a tak, ale většinou je v tom nechám, řeknu, že je to možný a tak. A nevadí ti takhle vzpomínat na pelíšky, ono to je už 24 let, takže skoro čtvrt století. Je to dlouho, no, to je strašný. To je strašný. Ale nevadí mi to, tak ono to je vždycky jednou za čas takhle před těma Vánocema a co si budeme povídat, je to prostě kultovní film a všichni ho milujou a je skvělej, tak proč ne? Ty jsi tehdy, když jsi tam hrála, tak to by bylo 13, 14 let. Stála si po boku opravdových filmových legend a osobností, třeba Stella Zázvorková, Emilie Vašáriová, Jiří Kodet. Uvědomovala jsi to tehdy, anebo si to ani takhle nevnímala? No, vůbec jsem si to neuvědomovala a bylo mi to úplně jedno. Jako, já jsem, zaprvé jsem nikdy úplně jako netoužila být herečkou a nebylo to jako, že jsem hrála kvůli tomu, že jsem strašně chtěla být herečkou. Bylo to kvůli tomu, že mě to prostě bavilo a nějak si mě vybírali, tak jsem to dělala. Takže jsem na to ani jako nekoukala takhle, že to jsou tak jako takovýhle herci. Spíš jsem to slýchala, takže když jsem někde řekla, že zrovna něco točím a řekla jsem s kým, tak všichni vyvalili oči a řekli, ježišmarja, to jsou fakt jako jsem dělala, jo, jako... Ale brala jsem je tak jako normálně, všichni se normálně chovali, takže... Byli na tebe hodní? Byli na mě hodní, všichni na mě byli hodní. Jak se k tobě chovali tvoji filmoví rodiče, pan Donutil a paní Stašová? Radili ti třeba, jak něco zahrát?
Hele, tam to bylo tak strašně uvolněný celý na tom place. Prostě ten Honza Hřebejk to tak jako umí s těma lidma. A bylo to ještě v době, kdy opravdu na to natáčení byl čas, kdy se točily třeba dva obrazy denně, což je dneska jako nepředstavitelný. Takže my jsme to dlouho zkoušeli a celý tvořili tak přímo jako tam. Takže vyloženě, že by za mnou někdo přišel a poradil mi něco konkrétního, možná jo, ale jako nespomínám se. Ale vím, že se to tam celý tak jako formovalo dlouho, než jsme začali točit, že prostě se tam vymyslelo spoustu věcí se prostě upravilo a pak to nějak šlo. Já jsem se v podstatě, myslím, ani moc neučila texty nějak předem, že to ani Honza jako moc nechtěl, že to chtěl takový jako přirozený korpo nás dětech. Takže myslím, že nějak někdy na place jsem se pořádně podívala na to, co a jak, a než se to, jsme si tam několikrát zopakovali, tak si to člověk zapamatoval, anebo se to právě změnilo přímo tam. To muselo dát příšernou práci. Přitom taková blbost, co? Takže myslíš, že takhle už neprobíhá dneska natáčení, že už to je celý rychlejší? No, to vím, to jako myslím, že určitě no, to jako bohužel už to tak... To bylo dřív, ještě se to, nás se to teda netýkalo jako dětí, ale dospělí herci normálně na ty pelíšky jako se zkoušelo. Oni se normálně scházeli ve zkušebně a předtím se ty scény zkoušely, což už dneska opravdu jako obvyklý není. No. A kvůli čemu, že na to nejsou peníze, čas? No není na to čas, všechno se tak nějak uspíšilo a prostě už se to takhle, já pak, když jsem točila seriál, tak jsem to viděla, jak je to, tam jsme točili třeba 15 obrazů denně, to pro mě bylo naprosto jako úplně něco jiného tam a je to fakt jako taková továrna, tak samozřejmě filmy furt nejsou takhle rychlí, ale prostě točí se podle mě tak třeba 6 obrazů určitě denně. No. A jak s váma jako s dětma pan Hřebejk teda pracoval, když jste se nemuseli tolik učit texty? Tak prostě nějak přirozeně tak, jak on to umí, no. Já jsem s ním už před pelíškama vlastně točila dětský seriál a tam... Takže už jsi byla zvyklá na něj. Jo, a i vlastně na ten štáb celkově, on si kolem sebe měl furt ty stejný lidi, takže Honza Malíř, kameraman a spoustu jako lidí kolem, takže jsem přišla do takového domácího prostředí, co se týče toho štábu. A on to prostě tak nějak jako umí, no, aby to pak vypadalo všechno jako přirozeně a myslím si, že je jako rozhodně výjimečný režisér v tady tom, že můj manžel třeba s ním taky točil jednou a říkal, že to je prostě, že to je jako výjimečnost, no, že jako to není běžný, tak jako ta práce jako s ním je prostě výjimečná. Já jsem někde každopádně četla, že pan Kodet při natáčení nebyl úplně příjemný, že to snad bylo i trošku podobně jako ta postava, kterou tam hraje, že byl trošku výbušný. Je to pravda? Na mě a na myslím si, že na všechny herecký kolegy byl skvělej. Takže já za sebe nemůžu říct jako nic. Já jsem z něj samozřejmě trošku strach měla, ale pak jsem s ním točila jednu jedinou scénu vlastně sama, když tam zvoním a říkám, jestli by aspoň na boží hod nemohl být klid, tak jsem byla jako vystresovaná, protože jsem se obála a ještě předtím jsme nějak... si dělali srandu s Honzou Hřebejkem a něco, že bod hoží a něco a bla, bla, bla. No a já jsem to na tu první ostrou samozřejmě řekla jako špatně, že jo. Řekla jsem bod hoží. A zůstala jsem prostě jako stát úplně vytřištěná. A on se na mě tak jako podíval a říkal, no teď jako se nic neděje, teď jako v pohodě. Tak jako zkazit to může každý, jako to sjedeme ještě jednou. No já jsem najednou úplně to ze mě spadlo a říkala jsem, že Šifmara, teď on je vlastně úplně jako v pohodě a hodnej. Tínek vám přeje hezký svátky. A děkuju. A vzkazuje, jestli by alespoň na boží hod nemohl být klid. Pojď mi to povědět sám, ty koněve! Nemusíš za sebe posílat spojku do bytku, který se zleješ i na štědrý večer jako muži. A ty si trhni nohou, až to s tebou zase šlehne, tak už ti podruhý pomáhat nebudu, ty parchante, boják!
uvědomovala jsi tehdy, že natáčíte film, který se věnuje takovému opravdu smutnému období Československa, nebo ti to nedocházelo jako teenagerovi tehdy? To jo, to jsem si uvědomovala, protože tak samozřejmě informace jsem měla od rodičů, ty mi odmala o tom vyprávěli o minulém režimu, takže to jsem si uvědomovala. A vím, že když se tam točily některé scény, tak prostě tak jakože na tom place bylo docela, že tam nebyla úplně jako veselá atmosféra, protože jsme si všichni uvědomovali, že to bylo prostě jako hrozný. No. Třeba když přijedou Rusové? Třeba například, no. Tak jsem si jako uvědomovala, že to jako není ta sranda, že jo, ale že to bylo prostě... A nesnažili se ti třeba starší herci vysvětlit, jaký tehdy měli pocity, když se to dělo v těch 60. letech? Vyloženě mě vysvětlit ne, ale opět jsme si na tom place se prostě o tom mluvilo, no. O tom všem, že jo, tak jako ty konkrétní scény byly na tu konkrétní dobu a konkrétní situace, tak se prostě o tom mluvilo tak jako obecně, no. Uh-huh. Proč myslíš, že jsou pelíšky nakonec tak populární? Oni neměli tolik velký rozpočet, nikdo netušil, že z toho bude takový kult. Čím to je? No, prostě se asi povedlo. No. Prostě se asi povedlo. Myslím si, že se to stává opravdu jednou za nevím kolik let, že se něco takhle jako povede a je to, je tam hrozně moc nějakých aspektů, jako že skvělý scénář, skvělá režie, prostě dobrý herci, všechno to tam musí nějak jako padnout a to se stane opravdu jednou za a to se prostě stalo tady a díky tomu se to stalo takhle prostě populární a tak, že si to opravdu ty lidi, ty Vánoce bez těch pelíšků nedovedou představit. Jak jsi říkala ty po 375., že si to jako pustíš, tak takhle to ty lidi mají, no. A jsou, já jsem, si říkám, že jsem prostě někdy ostuda, že kolikrát za mnou někdo přijde a říká mi ty hlášky z těch pelíšků a já vůbec nevím, co říkám. Já jsem to prostě, protože já jsem to vlastně tolikrát... A když jsi to teda viděla naposled pelíšky? No já nevím, no. Nevím. Ale jako... Bude to třeba určitě 5 let. Co se tak to není tak hrozný. Není to tak hrozný. To jsem čekala třeba 15. Ne, tak to ne. Ale jako celkově jsem to viděla, dohromady jsem to jako s premiérou, ze vším jsem to podle mě neviděla víc jak 4x, 5x. Což jako na to, abych si zapamatovala ty hlášky, co mi ty lidi pak říkají, kteří se na to koukají každý rok na Vánoce, tak jako prostě je neznám. No. Tak se pak trošku cítím... Ostura, prostě, no. Rozkaz ten zněl jasně. Nesmí projet za žádnou cenu. Nebyl čas lámat si hlavu, kdo je kdo. Dostala jsi potom od pana Hřebejka nějakou další nabídku na hraní? Ne, my jsme od té doby pak už spolu netočili. Bylo ti to líto? Ani ne. Tak my jsme... Já jsem po těch pelíškách, já jsem nevěděla, jestli... vlastně jako v tom budu pokračovat. Nakonec jsem šla na normální střední školu. Myslela jsem si, že už se k tomu nevrátím. Po střední jsem měla v plánu odjet do Austrálie se naučit jazyk a vůbec tak nějak jako věc prostě do světa. A pak přišla nabídka, abych šla na casting na seriál. A tak jsem jako tam šla s tím, že jsem si říkala, že to asi stejně neklapne nebo něco. Nakonec to teda klaplo a tak jsem si řekla, že ten odjezd o rok posunu. Nakonec jsem tam zůstala, já nevím, jak dlouho, asi 5-6 let. Takže a já už jsem to vůbec jako neplánovala, že se tomu herectví budu věnovat. Jo. Jo. Takže mezi tím vlastně jsem se dostala i jako k divadlu a pak po tom seriálu jsem věděla, že teď už rozhodně se věnovat herectví nechci nějaký čas. Takže on vlastně nebyl ani jako ten prostor, kdybych si vzpomněla na to, že mě mrzí, že jako jsem s Honzou jako už nepracovala. Co se týče toho seriálu, tak to byly velmi křehké vztahy na primě. Nevím, jestli už rodin pouta. Byly to i rodin pouta. A všichni na to tenkrát vlastně koukali. Jako jo. Já jsem vůbec netušila, že vlastně to bude, to mělo prostě třeba přes 2 miliony diváků na ten díl. Jako to je dneska jako v podstatě nemyslitelný. Jo. A fakt na to koukali všichni. Běželo to, že v úterý a ve čtvrtek nebo něco takového.
Takže to bylo zajímavé, že to je nový formát a i proto jsem vlastně do toho šla, že nikdo netušil vlastně do čeho jde. A tam tě oslovili oni sami? Jo, tam mě někdo pozval na casting prostě. No. A pak se z toho teda staly ty velmi křehký vztahy. Já už si to tenkrát nepamatuju nějak, proč se to vlastně stalo, ale nějak se to stalo. Já už taky vlastně vůbec nevím, oni to chtěli nějak přebrandovat, aby získali nový diváky. No, já myslím, že tam bylo něco, že se měnila nějak produkce, že ten a oni samozřejmě měli práva na rodinný pouta, takže se to pak... Pak velmi křehký vztahy vlastně se začaly točit trošičku jako filmověš. Začal to dělat režisér Vláďa Drhá, což byl velmi kvalitní režisér, který dělal i spoustu filmů a spoustu věcí pro českou televizi. A uchopilo se to tak nějak i jako, že trošičku jako vtipnějš a začalo to být, už to nebylo úplně tak jako plochá telenovela, jako ty rodinný pouta. A potkala jsem se tam se spoustu jako skvělejma lidma, s kterýma se prostě vídám doteď, nebo prostě se známe. A jako jsem za to ráda, za to období, bylo to dobrý. A teď je co tvoje profese? Já dělám už leta letoucí právě po tom, co jsem skončila seriál, tak dělám produkci, dělám produkční. Teď momentálně poslední 2 roky v dabingovém studiu. To je super, to zní zajímavě. Hned si vybavím seriál Dubbing Street, jo, můj ano, oblíbený z české televize. Ano, je to tak, bych chtěla říct. Opravdu, je to tak. Co třeba dabujete u vás? Hele, různý, dabujeme hodně právě tady ty platformy jako pro Netflix, HBO a různý Amazony a tak a některé i televize. Takže různý, já teďko zrovna dělám 90-kový projekt, dělám MacGyvera. Takže je znovu nadabovaný? On je nějaký novej. Aha, jo, tak nějaký, to vůbec netuším. To chápu, to musím zjistit. Ale právě bylo výborný ten zvukař, co to točil, tak to je mladý kluk a on vůbec nevěděl, že nějaký jako starý MacGyver je, že jo. Tak právě na to koukal a říkal, to je, vypadalo to jako dobře, ale ono je to vlastně nakonec taková jako blbost. A já jsem říkala, počkej, a ty nevíš, co točíš? Ty prostě neznáš jako MacGyvera. A on, to už jako bylo, jo. Jsem říkala, ježišmarja. To by vlastně bylo docela vtipný vybrat ty stejný dabéry, jako to dabovali tehdy. No jenom, že ono to nejde. K nám občas přijdou i filmy jako starý, který chtějí nově předabovat, zřejmě kvůli nějakým právům nebo tak. Ale ono už to jako nejde, že jo. A ty lidi taky zestárli. Takže se to jako mění. No. A předabovávali jste nějaký film, u kterého ti to fakt bylo líto, že se ti líbil ten původní dubbing a říkala si, to je fakt škoda? Hele, já jsem dělala nějaký Policajt z Beverly Hills něco a tam snažili jsme se to maximálně udělat tak, aby to bylo jako podobné tomu původnímu, ale já myslím, že už ty filmy jsou několikrát předabované že já vím, jsme se minule chtěli s Jirkou podívat na nějakého Stalloneho nebo něco a hledali jsme prostě, kde ho mluví pan Soukup nebo pan Rýmský a prostě jsme to nemohli najít. A tak jsme si teda pustili nějaký ten novej dubbing a já jsem asi po 4 hodině řekla, hele ne, jako já to prostě, nedám. Já jako, mám taky nějaký filmy, který takhle si úplně pamatuju, třeba Střihoruký Edward s Johnny Deppem. No. A tam novej dubbing vůbec nedávám. No, a ten chápu. Původní už není k sehnání, ale oni se tam liší nejenom ty hlasy, ale i ty věty, který já mám vlastně naučený a který si pamatuju, jak zněly, tak oni často zní nově, jinak v tom novým dubbingu. A mě to pak hrozně mrzí. Je to tak, a ruší chápu. Mi to celý ten film, který znám z dětství a pamatuju si ho. Chápu, no, bohužel. No. Musí to být pro vás asi pořádná změna, že, Ed? Edvarde, říkej mu Edvarde, má to raději. A jak si přeješ? Co jsi tam dělal úplně sám v tom velkém domě? Určitě jsi měl pěkný výhled, že, Ed? Edvarde. Ano? Máš takhle nějaký oblíbený film nebo seriál, který sleduješ jenom s dubbingem? Jo, a právě ty 90-kový filmy. Jako ty, co znám prostě z dětství, s dubbingem, různý, jako Michael Douglasy a tady ty prostě, tak to mám ráda. Tak, jak si to pamatuju, tak prostě tak to chci vidět. A pak Pulp Fiction, protože tam je, jako ten dubbing je tak výjimečný. Tam jako miluju oboje dvoje, ale ten dubbing je tam prostě dokonalý. Co mi není rovno, potom je mi hovno. Budeme tady jako 3 malí skříci.
A jaký jsou skříci? No tak, Jolando, jaký jsou skříci? Jaký? Klidný. Přesně tak. Takže takový ty nový věci, už samozřejmě s dubbingem nekoukám, ale ty, co jsem, co mám nakoukaný s dubbingem, tak to tam ráda jako... Co třeba Přátelé? Přátelé jsou... S dubbingem nebo Přátelé jsou v oboje, no. Přátelé jsou v oboje, protože... Samozřejmě takhle někde v televizi, tak tam je to jasný s dubbingem, ale já jsem pak na to koukala někde na nějaký platformě, kde to prostě s dubbingem jako nebylo. A vlastně jsem si zase zvykla už i na jejich hlasy. A Přátelé jsou prostě kulisa a je mi vlastně jedno, jestli běží v originále v angličtině, nebo jestli jsou dubovaný, tak jako tam je to zrovna... Ale zajímavý je, že se trošku změní charakter těch postav, no když to člověk ano. vidí v originále. Jo, musíš se chvíli pár těch dílů zvykat jo, na to, jo. Já takhle jsem milovala vždycky Gilmorky, český, a pak jsem si je dala komplet v originále a postavy, které jsem třeba neměla ráda v češtině, tak mi najednou připadaly úplně OK v angličtině. No, ten dubbing dělá hodně, no, je to pravda. No a my, když jsme se spolu bavili před rozhovorem, tak si zmiňovala, že máš ráda 90, celkově 90. léta. Co si třeba poslouchala, sledovala, na co se dívala? Hele, já jsem... Poslouchala jsem Luci a Vanastovy věci, to jsem absolutně jako milovala. Myslím si, že na jejich prvním koncertě jsem byla v nějakým 91., takže jsem byla dost malá, bylo mi asi 6. Ty jo. No. A tak ty jsem jako zbožňovala, úplně jsem nejela tu komerční scénu, jakože vím, že děti ze základky poslouchaly různě jako DJ Bobo a Lunatic a tady ty věci, to vím, že jsem jako vždycky jako hrozně hejtovala, že to jako prostě ne, jako jsem byla ten androž hrozný. Ale vím, že pak vlastně z těch českých, jakože, že mě docela, že jsem poslouchala Chaos, myslím. Pár bych jich nějakých tam jako pak našla, pak jsem měla období Spice Girls. A tak to už je trošku komerční. A to bylo komerční, to bylo, ale to mě prostě pohltilo, to jsem musela. A do dneška asi před 2 rokama, jsem si to pustila na Spotify v autě. A já jsem to celý album odspívala. Vážně. Jako umím to je super, jak člověk takže, nezapomíná to, co se mu líbilo, někdy v dospívání. Akorát tou angličtinou, co jsem uměla předtím. Takže absolutně to nedávalo smysl. Jasně. Ale jako odspívala jsem to. A právě jsem poslouchala ty texty a říkala jsem, jo, tady to oni zpívali, protože až teprve teď tomu jako rozumím. Ale no, tak to je vtipný, že se to člověku tak jako... zažere, že si to pamatuje až doteď. No, ale jinak samozřejmě milovala jsem Nika Slotra, seriál Pobřežní hlídka. Jo. Ne, tak, to nebyla Pobřežní hlídka, pardon, ne, to bylo Vražedné pobřeží. Ano, Vražedné pobřeží. Tak to jsem milovala, Nick Slotr, Sylvie Gerardová, tak to jako, to bylo moje oblíbený. Ty znělky taky celkem utkví v paměti, Přesně, to si taky pamatuju doteďka. Pak samozřejmě Beverly Hills, Merlou Splay, tady ty jako i Dallas, že jo, jsme vlastně tenkrát si pamatuju, že i jako naši na to koukali prostě, že to bylo. To je hrozně zajímavý, jak Dallas je téma, který je podle mě hrozně vzdálen českému divákovi. Nemůže být vzdálenější někde na středozápadě Ameriky. Přesně. A stejně to všichni hltali. Ano. A pokud vím, tak Dallas už byl na české televizi nejdřív a až potom na Nově. Jo. A hrozně lidí si myslí, že byl na Nově. Ale ona už Česká televize. Tak to já si právě pamatuju z České televize a že to bylo jako opravdu ty začátky, že jsme se jako rodina prostě sešli a koukali jsme od 8 na to, jinak pak naši jako vůbec takhle na televizi nekoukali jako na takovýhle jako šílený seriál. No. Ale že to prostě tenkrát byla událost a že jako, tak ono nic moc jiného nebylo. Že jo? Takže a byla to prostě, taková úplná novinka. A byla to novinka. No. Česká televize Brno uvádí americký seriál Dallas. Část 13. Volby. Ty jsi jako postava uzlinky dostala v Pelíškách kuš, kterou si měla vysněnou. Co si měla vysněného jako ty, jako Sylvie v 90. jako dítě? Co byl takový dárek, na který jsi dlouho čekala a pak si ho dostala? Hele, vím to přesně, bylo to autíčko na ovládání. To jsem taky chtěla, já jsem chtěla autodráhu a nikdy jsem ji nedostala.
A já jsem ho dostala, jsem nějakého jeepa prostě jako úplně. A to si pamatuju, že snad někde natočen na nějaký jako kameře ty Vánoce, že jo, jak se v těch 90. točilo všechno. Takže tam mám úplně jako záchvat, že tam ležím prostě na zemi. Taky můj táta takhle točil ty dlouhý záběry toho rozbahování dárku a tak dále. Takže opravdu to vím, že to bylo jako strašně zásadní. A já jsem to pak propojovala i s tím jako holčičím, že jsem tam do toho rvala ty barbíny, které jezdily v tom autě a v dětském pokoji různý jako dráhy a samozřejmě ven jsem s tím chodila, to bylo jako, to byl zásadní dárek. Nedávno médii proběhla fotka, kde jste ty, Jindřiška, Péťa a Michal, takže hlavní takový dětský a dospívající postavy z Pelíšků. Vy se takhle scházíte? Nebo co to bylo za příležitost? Hele, to byla příležitost k focení do magazínu Blesku. A právě nám to přišlo jako super příležitost se takhle všichni dohromady sejít, protože my vlastně jenom já a Kristýna Badínková jsme pražský. Takže a jsme si vlastně jako poměrně blízký i věkově a jsme kamarádky, takže s tou se vídám pravidelně. Ne úplně každý týden, ale několikrát do roka se jako vidíme. Ale s klukama Michal Beran žije v Brně a Marek žije v Bratislavě, takže já, když jsem před lety byla v Bratislavě, tak jsem mu nějak napsala. Tam jsme se viděli, zjistili jsme, že jako úplně super, že jsme si strašně sedli. Pak on byl nějak v Praze, tak mě tady navštívil. Ale vlastně teďko to bylo nějakých 6 let, co jsme se neviděli. Takže jsme si řekli, že to je dobrá příležitost se potkat takhle všichni 4. A bylo to strašně zábavný. Já vlastně ani nevím, jak pak ta paní redaktorka byla tak šikovná, že z toho dokázala udělat nějaký jako rozhovor, ale my jsme se fakt jako posadili. Tam se dal někde ten diktafon a my jsme celou dobu se jenom jako bavili, tak jsme se různě překřikovali a smáli jsme se, že to bylo jako strašně milý setkání. Mm-hmm. A vy jste se sešli i na těch místech, kde se Pelíšky točily, je to tak? Jo, my jsme jeli do Košíř před tu vilu, no. Sylvie, děkuju moc za rozhovor. Já taky děkuju, měj se. Ahoj. Ahoj.